Víte, co má pohádka o Jedničkovi a Mařence společného s personalizací digitálního obsahu? Podle některých vyprávění prý dvojice dětí házela pod sebe drobečky ze sušenek, aby si jejich pomocí našla cestu ven z hlubokého lesa. Podobným způsobem fungují soubory cookie, které za sebou zanecháváme uložené v prohlížeči a vytváříme tím naší osobní stopu napříč internetem. Když se poté rozhodneme tato data odstranit z paměti počítače, má to na fungování webových aplikací podobný vliv, jako když se na drobečky, jednička a mařenky snesli lesní ptáci a jejich značkováním se zobaly. Weby si přestanou pamatovat naše dřívější volby, částečně se vymažou naše preference ohledně obsahu online aplikace se přepnou do základního nastavení a my se budeme muset znovu přihlásit do všech uživatelských účtů. Jakkoliv je silná podobnost mezi pohádkovým vyprávěním a funkcí digitálních sušenek, webové cookies nejspíš mají svůj původ někde docela jinde. V roce 1994 řešili vývojáři internetového prohlížeče Netscape zapeklitý problém – v online světě se tou dobou začaly objevovat první elektronické obchody, ale zatím neexistovala spolehlivá technologie, která by umožnila zapamatování zboží, které si uživatelé vkládají do košíku. Programátoři si tehdy vzpomněli na již existující nástroj Magic Cookies z operačního systému Unix, který se stal inspirací jak pro funkci, tak pro samotný název. Ahoj, já jsem Lukáš Pilka, šéf designu ve společnosti Blue Ghost a tohle je můj podcast Update. V Blue Ghostu spojujeme design, technologie a digitální marketing. Tvoříme online aplikace, složitější weby, e-shopy a online kampaně, které plní předem vytyčené a jasně měřitelné cíle. A v updateu se věnujeme designu, který řeší problémy, tedy hledání nových, neprošlapaných cest na pomezí designu, technologií a biznisu. Každých 14 dní si se svými hosty povídám o tom, jak se designují služby a produkty, které odpovídají na současné výzvy a obstojí v zítřejším světě. Blue Ghost Update, podcast o designu, který vidí do budoucnosti. Update. Od řešení jednoduchého technického problému se postupem času stal základ pro design mnoha komplikovaných digitálních mechanismů. Od reklamních systémů po měřící a analytické aplikace. Mnohé z těchto nástrojů jsou navíc spojeny s nejasnostmi a etickými problémy, což mimo jiné vedlo k tomu, že se využívání cookies začalo legislativně omezovat. Ostatně, když si dnes otevřeme libovolný web, první, co z něj uvidíme, bude nejspíš okno vyžadující náš aktivní souhlas s jejich záznamem. Co vše tedy cookies v digitálním designu ovlivňují? Jak souvisí s personalizací? K čemu je lze využít a co bychom s nimi naopak dělat neměli? Cookies se začaly oficiálně považovat jako za součást našich osobních dat. No, takže tak, jako máš jméno, bydliště, nějaké rodné číslo, a co jsou to jako tvoje osobní údaje, tak úplně stejně je dneska už jako do stejné roviny, je dneska jako posazené cookies. Toto je můj kolega Alex, specialista na personalizaci internetového obsahu. Ahoj Alexi, já tě vítám v updateu. Ahoj Lukáši, a já o tobě posluchačům prozradím, že seš nejenom můj kolega z Blue Ghostu, ale že seš i strategický marketér, který se zajímá o personalizaci digitálního obsahu. A dneska se budeme bavit o současném fenoménu, který na nás vyskakuje v podobě nejrůznějších oken a lišt ze všech možných webů, e-shopů a aplikací a tím fenoménem jsou cookies. Dovedl by si vlastně představit lidem, kteří vůbec netuší, co ty cookies vlastně jsou, co to cookies vlastně jsou? Vezmu to trošku jako teď odborně. To znamená, že cookies jsou krátký textový soubor, který si navštívený web ukládá v tom vašem prohlížeči a vlastně zaznamenává tam údaje potom o té vaší návštěvě, jo? nebo o té tvoji návštěvě. A ve chvíli, kdy jak znovu navštívíš ten daný web, tak to cookies se vlastně posílá zpět a což vlastně způsobí, že potom jakoby, ty uložené informace, které jakoby, tam, tam byly, tak tam vlastně jakoby, zůstanou. Jo? To znamená, v podobě těch uložených informací to může být jakoby, nějaké přidlpiněné přelašovací údaje, nebo nějaké tvoje třeba jméno formuláři, zobrazení posledních prohlížených produktů v rámci e-shopu, nebo to, co jsi vlastně naklikala třeba do košíku na e-shopu a pak si z toho odešel. No, takže to vlastně všechno potom jakoby ten e-shop ten e nějakým způsobem jakoby, uh, združuje. No a v marketingu máme vlastně jakoby dva druhy cookies. Uh, jedny jsou first-party cookies a druhý jsou uh, third-party cookies. A vlastně je mezi nimi dost velký rozdíl v podobě toho, jak tam funguje ten mechanismus toho sbírání a práce a vůbec účelu těch cookies. Protože ty first-party cookies jsou uh, vlastně sbírány v rám nebo jsou v, vázány na tu danou doménu. Jo, to znamená, a jsou vlastně používány k tomu, aby se trackovali, nebo aby vlastně weby využívali a e-shopy využívali, proto aby mohli uh, tam fungovat jejich funkcionality. Takže funkcionalita právě třeba jako v podobě analytiky, uh, nebo funkcionalita ohledně toho, že uh, si to právě zaznamená třeba to tvé jméno, ten login a tak dále. No, ale pak je ta druhá varianta. A tyhle ty cookies jako nejsou až tak problematicky. To je jako by nikdo v rámci jako teď, toho tématu ohledně cookies jako nikdo moc neřeší. Ale co je ten problém a vlastně to, k čemu jako by, teď ta debata tejme tomu posledního půl hodně směřuje, tak to jsou ty third party cookies a to jsou ty cookies, které se používají pro reklamní účely. To znamená, že to jsou cookies, které nejsou vázány k dané doméně, ale posílají se přímo jakoby někam na tu třetí stranu do toho reklamního systému, který potom ty cookies samozřejmě o, združuje a potom tě dokáže pro nás sledovat uvozovkách, třeba v případě remarketingu a zobrazovat ti potom jakoby, tu cílenou reklamu na základě jakoby, té, tvé, té tvé kukiny. Já teď možná si vezmu do pozornosti tu první skupinu. To znamená, když já jako designer například navrhnu nějakou funkcionalitu týkající se přihlášení do uživatelského účtu nebo, nevím, řekněme, výběru třeba sedačky v nějakým objednávkovém systému mm -hmm. na rezervaci míst do divadla. Tak tohle to jsou místa, nebo tohle to jsou věci, které se ukládají do cookies souboru, a ten soubor vlastně jakoby nějakým způsobem interaguje s tím programem toho webu. Ano, protože vlastně jakoby cookies, ta pointa toho, proč vůbec ty cookies vznikly, tak je v tom, že nám mají usnadnit procházení internetu a mají nám jakoby personalizovat ten obsah. To znamená obsah ať jakoby v rámci webu nebo e-shopu, anebo právě potom obsah v rámci reklamního sdělení. To znamená, že vlastně bez těchto těch typů cookies, by tyhle funkce vlastně nebyly vůbec jakoby realizovatelný. Prakticky by nešlo udělat přihlášení do aplikace. No, ty by se tam přihlásil, ale ve chvíli, kdyby si uh, z té aplikace odešel, tak samozřejmě a vrátil by se tam, tak by to pro tebe bylo v tu danou chvíli, že jsi tam se jakoby nový uživatel, uh, jakoby no name user a neměl bys tam jakoby nic personalizovaného. Což jako ty jako uživatel dneska nechceš, jo, protože uh, já nevím, jestli jsi zkoušel někdy si vymazat vlastní cookies, a vlastně porovnat, jaký je to obrovský rozdíl, kdy máš jakoby už tu svoji cestu uh, nebo to svoje uživatelské chování na internetu někde uloženo, uh, jsi zvyklý na to, že přijdeš nějaký spravodajský web a tam máš už jako vytvořený ten login, automaticky zaregistruješ, takže ti nabahí všechny ty spravodajské články, nemusíš si někde znovu jakoby dokazovat, že jsi ten, který si tam předplatil uh, tu jejich službu. No a když, když vlastně vymažeš cookies a začneš se chovat jako ten anonymní uživatel, uh, tak to rovnou chvíli se ti úplně jako změní svět na internetu. Jo? Protože za prvý, uh, všude se musíš přinašovat úplně na novo, ale hlavně jako máš úplně jiný obsah, jiný reklamy. Jo? Přijdeš na e vidíš, že úplně jinak, protože najednou tam nemáš ty nabízený uh, nebo ty produkty, které ti ten vlastně nabízí a láká tě na ně, protože víš, že to jsou asi produkty, které se ti líbí, možná si se už někdy v minulosti opakovaně nakupoval a, a, láká tě na to, aby si vlastně tam vytvořil tu konverzi. Myslím, že tenhle ten problém jde ilustrovat i na rozdílu výsledků vyhledávání, co ti vyrátí Google, když si ho otevřeš klasicky přihlášený pod svým účtem, oproti tomu, když si ho třeba otevřeš v anonymním okně. Ano, ano, přesně tak. Mm. Eh, mohl by si ještě trošku vysvětlit, co jsou to teda ty third-party cookies? Mm -hmm. eh, to teda nejsou soubory, které by přímo souvisely s tím webem, co aktuálně používám. Jo, i ne, protože vlastně ten web, který, na který jakoby ty jak z pohledu uživatele nebo z pozice uživatele vlastně přijdeš, tak ten web má na sobě, má vlastně nasazené nějaké trkovací kódy, které jsou těch jednotlivých reklamních systémů, které on využívá. Jo, to znamená pro Google Ads, můžeš mít trakovací kód na webu, nebo máš tam pro o, Facebook, tak máš zase Facebook Pixel, trakovací vlastně by, nástroj pro Facebook. A všechny potom jakoby ty, o, ty cookies, ty údaje, které vlastně o, o, jsou jakoby tak jsou potom posílány do toho reklamního systému, do toho úložiště, do toho koše, jo, kde potom o, systém jako Google Ads, S-Click nebo různý RTB, tak potom vlastně využívají k zpřesnění toho, toho cílení na tebe jako na uživatele, případně na tu formu toho marketingu, No, a u toho Facebooku tam samozřejmě to funguje tak, že přes ten Facebook Pixel se ty informace posílají přímo potom do toho reklamního účtu Facebooku, a na základě toho tam právě probíhá pak to cílení i podle nějakých zájmů a zase formou i toho remarketingu. A když si vezmu nějaký typický web, řekněme e-shop, který si před chvíli zmiňoval, mm -hmm. jaká? všechna data vlastně do těch kuký souborů ukládá? Co všechno vlastně on jako schromaždí? Mm -hmm. Jsou vlastně tři nějaké typy cookies podle tady toho užití. První jsou jakoby technické. Jo? To jsou právě ty, které se dají sbírat bez souhlasu, protože vlastně ty jsou důležité pro tu funkcionalitu toho webu nebo toho shopu. Pak jsou druhé uh, další cookies a ty jsou analytické a ty právě využívá třeba Google Analytics, No a pak jsou třetí cookies a to jsou ty reklamní a, a ty právě využívají teda ty reklamní systémy pro to, aby nás dokázali trkovat a, a dávat nám tu personalizovanou reklamu. Posloucháte Blue Ghost Update. A my už jsme se teď trochu bavili o tom, k čemu můžou sloužit uh, ty technický cookies, uh -huh. že to je o tom přihlášení a dávání věcí do košíku, uh -huh. uh, k čemu teda slouží ty analytický a potažmo teda i ta třetí skupina, k čemu slouží ty marketingové cookies. Uh -huh. Uh -huh. OK, ty analytický tak ty slouží vlastně k tomu, aby zaznamenali tvoji návštěvnost, tvůj uh, pohyb na webu. Nebo na e-shopu, jaké podstránky si navštívil, kolik času si tam strávil, jestli si realizovala konverzi nebo nějakou jinou interakci s tím webem. A to jsou vlastně všechno údaje, které nejdeš v rámci Google Analytics. To znamená, že když já jako designer se koukám na Google Analytics, abych dokázal prostě nějakým způsobem upravovat user interface, mm -hmm. tak ty data, co v tom Analytics vidím, jsou zaznamenány právě pomocí toho souboru cookie, který je vložený na ten web. Přesně tak. Protože všechno se probíhá jakoby na základě trkovacího kódu, který je vložený do toho webu nebo do toho e-shopu a vlastně přes ten trkovací kód se potom posílají ty, ty, data do toho Google Analytics. Ptá se si na ty reklamní, ty reklamní cookies a Vlastně existují asi jako dva pohledy. Jo. Jeden pohled je teda z pohledu nebo z pozice toho uh, inzerenta. To znamená, tento využívá samozřejmě k tomu, aby ti nabídl i dát nějakou, nějakou tu personalizovanou reklamu. To znamená, uh, buď ti tam nabízel nějaké jako produkty nebo služby, které si prohlížel u něho třeba na e-shopu. Případně prostě ti připomínal, že je tady jakoby z pozice toho klienta nebo z pozice té firmy to znamená, buduje si tak brand a snaží se ti zase kolákat zpátky na ten web, a, a aby si tam třeba a nejde, dokončil nákup nebo prostě tam utratil nějaké ty peníze. Prostě klasická podstata reklamy. No. A pak jako za mě existuje ten druhý pohled, a ten druhý pohled je z pozice uživatele. No, protože, jak už jsme jako zmínili před chvilkou, že. Co je vlastně podstata cookies, zpříjemňovat nám prostředí internetu. Takže pozici ty reklamy by nám měl cookies umožňovat to, že reklama, která se nám zobrazuje, je ta, která je pro nás jako žádoucí, nebo kterou očekáváme, nebo uh, se nám zobrazují produkty a služby, které bychom chtěli využívat a ještě třeba ani o tom nevíme. Jo akorát jako potom jako diskutabilní, jestli je to funkční nebo to není funkční, protože když se podíváš na nějaké třeba statistiky, tak zhruba každý třetí uživatel má nějaký adblock. Jo, což vlastně jako by jde kontra proti tomu, že vlastně potom tady můžeme jako filozofické debaty o tom, jestli opravdu jako ty reklamy je moc, nebo jestli je opravdu tak jako by, přijavitivá přívětivá pro toho uživatele, nebo není. Tady se hodí vysvětlit, co je to vlastně remarketing. Jedná se o reklamní metodu umožňující cílení na uživatele, kteří někdy v minulosti navštívili konkrétní web a zajímali se o některou část jeho nabídky. Technicky reklama funguje tak, že jsou uživatelé označeni pomocí cookies, díky nimž se jim potom zobrazují reklamní inzeráty související s danými produkty nebo službami. Mně v tomto případě napadá srovnání mezi zdí na Facebooku, kde já jako uživatel můžu jen velmi málo ovlivnit, mm -hmm. co na té zdí na Facebooku uvidím, protože mm -hmm. je tam nějaký jako v pozadí algoritmus Jasný. V Facebooku, který mi tam snaží namíchat obsah, od kterého asi očekává, že upoutá nejvíc mých pozornosti. Mm -hmm. Ale já oproti tomu používám jednu čtečku zpráv, jmenuje se Feedly, mm -hmm. kde si platím nějaký subscription a tam funguje velmi podobný algoritmus, který vybírá zprávy napříč různými médiama, deníkama, magazínama online, mm -hmm. ale kde já si přímo konfiguruju, jaký typ obsahu vlastně k sobě chci pouštět a co vlastně mě zajímá. Dá se vidět podobná paralela i v tomhle tom reklamním systému? Do jaký míry je vlastně tenhle ten reklamní systém designovaný v zájmu toho uživatele? A do jaký míry je to vlastně jako by v zájmu jako toho zprávce toho reklamního systému? Já myslím, jako že, že jsi se jako že v, zá, v zásadě možná jako trošku odpověděl v tom, že jako z mého pohledu je to určitě designovaný pro toho poskytovatele nebo vlastníka toho reklamního prostoru a je to jenom už jakoby, když se zamyslíme na tom, jak ten reklamní prostor vlastně funguje, tak uh, vlastně ty jako majitel nebo jako interent, Budeš inzerovat pouze ve chvíli, nebo budeš utrácet ty své peníze v tom reklamním prostoru pouze ve chvíli, kdy uvidíš nějaký benefit, nějaký profit. To znamená, že ten reklamní systém by ti měl dovést lídy, konverze, nový zákazníky, kteří budou využívat tvoje služby. A pokud to tak nebude, tak samozřejmě ty v tu danou chvíli nebudeš inzerovat ty peníze. Nebo nebudeš utrácet tam ty peníze v rámci té inzerce. A v tu chvíli ten, ten reklamní systém nebude fungovat, protože nebude mít na čem vydělávat. No. Takže když to vezmeme jakoby, z tyhle logiky věci, tak je určitě jakoby, reklamní systém nebo ta reklama, to všechno je koncipováno, aby, z toho vlastně, aby na tom vydělával, nebo ten benefit, aby z toho měl ten reklamní systém nebo ten majitel toho reklamního systému. Na druhou stranu, pokud by to bylo až extrémně obtěžující, tak by nebylo, že každý třetí uživatel má ten netblock, ale prostě třeba každý prostě... 8. 9. by měl nějakou formu toho, o, toho adblocku. Takže tam vždycky musí být nějaké vyvážení, nějaký balans mezi tím, aby to přineslo ten užitek. Na druhou stranu, aby to nebylo tak až extrémně obtěžující. Dá se teda ale říct, že když každý třetí uživatel má dneska nainstalováno adblock, tak minimálně každý třetí uživatel nepovažuje úplně ty reklamy za užitečné pro něj. Dá se to tak říct a hlavně, jakoby, když se podíváš i na to, že i třeba jakoby, Safari nebo Firefox, tak už se snaží vlastně jako blokovat ty reklamní cookies, tak je tady určitě celosvětová poptávka po tom, že ty reklamy je hodně, lidé ji nechtějí jako všeobecně sledovat a chtěli by ten obsah jako konzumovat ideálně buď s menším množstvím reklamy nebo vůbec s žádnou reklamou. Jo. Zase je to potom jakoby různě jako debaty jo, na to, je, je, proč je tady vůbec jako reklama, jo, že různě jako spravodajské weby nebo jakoby spoustu uh, jiného obsahu, který konzumujeme svým způsobem zdarma, je vykoupený tím, že si tam zhlédneme tu reklamu, kterou potom, jakoby, za kterou vlastně ten insertní server nebo ten majitel toho reklamního systému pošle tomu spravodajskému webu jakoby nějaké fíčko za to, že nám tu reklamu zobrazil. Jo. A my tam asi nemusíme platit potom třeba uh, zase by za přičtení toho článku. Nejsou to jednoduché odpovědi nebo jednoznačné odpovědi na takové otázky. Je to opravdu, uh, museli bychom se bavit o podstatě vůbec toho, té reklamy a proč to tak je. Řekl by si, že bys jí ve vzduchu nějaký zásadní redesign nebo reforma toho reklamního systému? Vy uh, jí ve vzduchu? <laughs> protože už pár let z, vlastně zpátky, myslím, že to bylo někdy kolem roku 2015, Evropská unie začala bojovat proti cookies, respektive začala více chránit osobní data, kdy cookies se začala oficiálně považovat jako za součást našich osobních dat. Takže tak, jak máš jméno, bydliště, nějaké rodné číslo, Uh, co jsou že jako je osobní údaje, tak úplně stejně je dneska už jako do stejné roviny, je dneska jako posazené cookies. A, uh, a ono to má několik důvodů. No, protože vlastně my lidé jsme snadno manipulovatelní, ovlivnitelní a v tom směru jako do zranitelní. A když se podíváš na to, jakým způsobem o, funguje, fungují ty reklamní systémy, tak pokud to vezmeme z pohledu toho, že se nám koze jako nějaká reklama, tak jako OK. Ale ty reklamní systémy se můžou zneužít i pro různé jakoby, politické názory nebo pro ovlivňování toho, co si lidé vlastně myslí a jak mají jako reagovat na určité jakoby situace. Takovým asi hodně známým příkladem může být třeba Cambridge Analytica, která vlastně pomohla. Trumpovi vyhrát v Americe volby proti Hillary Clintonové. Jo. A byla to obrovská jako aféra, dokument a tak dále, který potom, jako, myslím si, někde ještě třeba na Netflixu někde bude nebo takhle, se lidé můžou podívat, co vlastně všechno dokáže nebo jak snadno lze ovlivnit vnímání lidí na internetu, protože my jsme tam v určitý bublině a, v tom, a věříme prostě těm informacím, které jsou nám tam podsouvány. Nenadarmo se říká, že stokrát řečená lež se stává pravdou. Jo, a na tom internetu to prostě tak platí. Takže to vnímání těch lidí je opravdu jakoby velice snadno ovlivnitelné. A proto je potřeba přemýšlet nad tím, jak vlastně zamezit nebo omezit tu možnost toho, aby nebylo možné ty lidi takhle hromadně, hromadně ovlivňovat. Využiju teď Alexově zmínky o filmu The Great Hack, který dokumentuje manipulace s veřejným míněním pomocí personalizace obsahu na sociálních sítích a pozvu vás nejen k jeho schlédnutí, ale i k poslechu epizody updateu, kde se tímto tématem přímo zabýváme. Díl podcastu je nazvaný Jak se designují algoritmy, které mění naše názory a jeho hostem byl datový analytik Jiří Hochman. Ten ohledně personalizace povídal mimo jiné následující. Je určitě velká otázka, do jaké míry marketing může ovlivňovat ty voliče. To znamená, do jaké míry by politická reklama měla být omezená, případně měla by být dodávána s nějakým varováním. Každá marketingová aktivita se snaží trochu změnit vlastně myšlení těch, těch svých jako, posluchačů nebo potenciálních zákazníků. Ale když se jedná o, o, změnu preferencí v pití čaje, tak je to něco jiného než ve změnu volebních preferencí. A v okamžiku, kdy dochází k nějaký manipulaci, protože prostě ten způsob toho, jak se teďka ten marketing politicky používá, je opravdu na hraně manipulace, tak aby ta manipulace prostě byla nějakým způsobem legislativně ukotvená, bez toho tady prostě brzo bude jakoby, divoký západ. Posloucháte Blue Ghost Update. Co všechno se vlastně dneska v rámci digitálního online marketingu dá personalizovat? Jak jsem říkal, personalizuje se prostředí v rámci jakoby webu, v rámci e-shopu, personalizuje se internetová reklama a ono, jakoby, když se podíváš na to, že internet je obrovská směs informací a nemáš šanci vůbec jakoby vstřebat to množství informací, které tam vůbec jako každou vteřinu přibude, tak ta určitá personalizace je vyloženě jako žádoucí. Jo. Proto já nevím, vyhledávač Google v rámci organiky nebo i v rámci Korkam se ti snaží nabízet to, co tě asi jako bude pravděpodobně zajímat. proto se tě jako snaží nějakým způsobem jako třídit ten obsah. Dívá se, které odkazy zajímaly i ostatní uživatelé v případě jako obdobných vyhledávacích výrazů a snaží se ti potom jakoby dávat ty relevantní výsledky. No. Na tom je už celý internet postavený a nedovedu si představit, že bychom tady tenhle ten systém jakoby nějak úplně celý rozbourali, protože v tomhle chvíli by internet přestal být funkční. Já jenom by odbočím, možná si pamatuješ, jak vypadalo třeba jako výsledky vyhledávání, vypadaly v třeba deset let zpátky, kdy fungovalo to, že když si napsal prostě do své webové stránky do kódu desetkrát auto, no tak si potom jako vyjížděl na první straně na sluhu auto, ale vůbec si nemusel žádný auta nabízet. Jo? A proto jako by se dělo to, že uživatelé, když něco vyhledávali, tak automaticky chodili na šestou, sedmou stránku vyhledávání, protože až tam někde jako, nacházeli ty relevantní výsledky. Jo. Takže proto opravdu personalizace dneska Alfa Omega, internetu a vůbec jako, naší uživatelské přivětivosti, aby se nám na internetu dobře vyhledávalo, aby jsme tam chtěli trávit ten čas. Takže lze personalizaci vnímat jako určitý vylepšení mojí schopnosti orientovat se v těch kvantech digitálního obsahu? Určitě, jednoznačně. Jo? A samozřejmě ta druhá stránka té věci, že potom o, třeba sociální sítě přesně na tomhle nás bylo, jako vábí nebo nás magnetizují k tomu, aby jsme tam trávili ten čas, protože oni, dobře, oni moc dobře vědí, jaký obsah nám mají nabídnout, tak, aby nás ten obsah bavil. Jo? Protože vlastně sociální sítě nejsou by zdrojem informací až tak moc, ale jsou spíš o té zábavy A proto by ty algoritmy Facebooku, Instagramu nebo TikToku jo, moc dobře vidí, co se nám líbí a potom s tím dokážou velice krásně pracovat s tím, že nám nabízí ty super videa, které potom jako všichni lajko, které se nám líbí a které nás nutí, aby jsme tam strávali víc a víc času a konzumovali jak ty videa, takhle samozřejmě potom nějakou reklamu. Tedy mě jako uživatelé by asi mělo zajímat, jakým způsobem funguje tenhle ten doporučovací algoritmus, jak vybírá obsah ta či ona platforma. Mm -hmm. Asi by tě to mohlo zajímat, ale jak víceméně ti to jako nic, nic nepomůže, protože když bys to věděl, tak bys to stejně ten obsah furt jako by konzumoval na internetu nebo na těch sociálních sítích, takže ta informace pro to může být zajímavá, ale z pohledu opravdu jenom nebo v tom ranku toho, že zajímavá informace a nemáš tím, jako jak dál pracovat. Pokud bys si chtěl zjistit, co to by dneska reklamní systémy vědí, tak není se jednou, než vlastně v rámci profilu na Google se podívat, co vlastně za informace o tobě Google uchovává. Jo, to znamená věk, pohlaví, tvoje zájmy, co se ti líbí a tak dále. A je to jako kolikrát zajímavé to konfrontovat s tím, jak vnímáš ty sám sebe, protože <laughs> já si myslím, jako, že dneska už ty reklamní systémy nebo vůbec jako všeobecně si systémy Facebooku, Google a tak, tak už jako dneska vidí o nás víc, než vlastně víme by my sami. Jo. Takže možná by bylo zajímavé, kdybychom měli možnost se opravdu podívat až do té, by do té hloubky. A, a tam jsme třeba viděli, jak si doopravdy jsme, bylo by to zajímavější než, než pohled do zrcadla. Já doplním, že tato funkce se netýká jenom Google, ale prakticky všechny velké platformy, Facebook, Twitter a tak dále, mají možnost vyexportovat uživatelská data a můžete se podívat na celou historii všech lajků a postů a komentářů a podobně, co jste na těch platformách zanechali. Je to tak. Já bych se vrátil a zpátky ke cookie souborům. Od 1. ledna 2022 vstoupila v platnost novela zákona o elektronických komunikacích, která přináší povinnost pro provozovatele webů ukládat cookies pouze s aktivním souhlasem návštěvníků. Co to teda v praxi znamená? Znamená to vlastně to, že před, před 31. prosincem 2021 fungovalo tak, že jsme žili jako v režimu opt-out. Jo, to znamená, byl to vlastně režim, kdy uh, uživatel musel výslovně nesouhlasit s využitím cookies. Jo, takže proto byly jako by ty lišty typu, že uh, přišel si na nějakou webovou stránku a tam bylo takové informa informace o tom, že ta stránka vlastně sbírá nebo využívá cookies a ty zdal OK nebo rozumím a po pokračoval si dál jakoby v procházení toho webu. Byly i případy, že pokud se jako s, uh, s tím sběrem nesouhlasil, tak Pár takových příkladů bylo, že ti třeba zakázali nebo nezobrazili se ti web, jo, zakázali ti vlastně vstup na tu webovou stránku. No ale uh, celý problém byl vlastně v tom, že tohoto prostředí bylo jako primárně tady třeba v Česku nebo na Slovensku, ale netýkalo se jako spoustu jiných zemí v rámci jakoby zahraničí. A protože tam už fungovali v tom režimu opt-in, což je vlastně režim, který. Uh, Vlastně jako uh, způsobuje, že uh, uživatel by měl dát výslovný souhlas s tím, že daný web uh, může sbírat jeho cookies. Jo. Což jako staví potom všechno jako by úplně nebo celou tu logiku jako do, jiné, do jiné role. Jo. Protože najednou ty uh, jako uživatel máš volbu, že můžeš odmítnout nebo můžeš zakázat tomu webu nebo tomu e-shopu, aby ty cookies o tobě jako reálně sbíral. A ten, ta možnost nebo ta voloba by měla být jasně jakoby viditelná a jednoduše realizovatelná. Jo? A v tu danou chvíli samozřejmě jakoby se můžeme bavit o tom, co to potom jako dál udělá s tím reklamním světem, co to udělá s tím, jestli uživatelé Budou tuhle tu volbu využívat a případně kolik z nich jako klikne na to, že odmítne, případně kolik z nich klikne na to, že akceptuje všechny cookies. Tohle je něco, co teď bude zajímavý, zajímavý sledovat. Co bylo vlastně motivací ke vzniku této novely? Jaký problém teda řeší nebo čemu se snaží předejít? Jaký jsou vlastně bezpečnostní rizika, které jsou společně s cookies propojený? Tady ta otázka navazuje vlastně na, na to, co jsem říkal o hodně jakoby Cambridge Analytiky, ale napadá mě ještě třeba takový jakoby jiný příměr a nemusíme chodit jako nějak do, do minulosti. Když se třeba podíváš na to, jak na to třeba, co se děje kolem COVIDu, jo? že jak, jak tady byl je to jako krásný jako pří, příklad toho, jak existovaly jakoby ty tábory těch lidí, kteří, jakoby in, kteří věřili těm uh, informacím a považovali ty informace za ty správný a ta druhá strana nebo ta třetí strana měla ty špatné informace. A jak probíhal jakoby ten informační boj uh, někde na sociálních sítích, uh, kdy se prostě posílali, uh, kdy těm in, uživatelům, kteří prostě věřili teda na informaci, tak se samozřejmě jako primárně zobrazovali uh, informace, které podporovaly nebo ještě utvrzovaly v tom jejich jakoby, názoru a v tom jejich uh, vnímání toho jakoby, světa a celé té problematiky třeba kolem toho covidu. A to je právě jakoby, to riziko toho, uh, že ve chvíli, kdy ty tenhle ten persona, nebo ty ty vlastně jako zobrazuješ ten personalizovaný obsah, tak ty vlastně můžeš ty uživatele hodně jednoduše zavřít do bubliny. A oni si potom jako myslí, že aha, takže ta moje informace jsou správné, protože úplně přesně to si tady myslí jako dalších tisíc lidí a, a, vlastně jako nereflektuješ vůbec to, že pořád je to jenom jakoby děsně malý vzorek uživatelů, kteří jako někde na tom Facebooku jsou. Jo, takže v tomhle tom směru opravdu jakoby, jak jsem říkal, ta zranitelnost a ta ovlivnitelnost lidí a vnímání toho světa je jak přes personalizovaný obsah se jako jakoby velice jednoduchý Ovlivnit, no. Už v úvodu tohoto dílu jsme zmiňovali, že od začátku roku se weby začaly plnit nejrůznějšími okny vyžadujícími souhlas od uživatelů. Co se vlastně stane, když tomu webu zakážu ty cookies soubory o mě sbírat? Stane se to. Ta funkcionalita toho webu ta zůstane zachována, protože cookies, jako ty, ty technické cookies, ty vlastně ten web může sbírat bez našeho souhlasu. No. Ale o které cookies vlastně ten web nebo ten reklamní systém přijde, tak budou to cookies, které se týkají toho personalizovaného obsahu v podobě reklamy a ty, které se týkají analytiky. To znamená, pokud já zakážu, pokud já zakážu jako uživatel, aby web sledoval moje cookies, tak to tomhle chvíli ten, ten majitel toho webu ve svých Google Analytics neuvidí moji návštěvu, nedostanu se do toho reklamního koše a v tomhle chvíli neuvidím jeho remarketing, jeho personalizovanou reklamu, která nám nějak by může cílit. Takže pro něho budu jakoby uh, vlastně uživatel, který nebo zákazník, který přijde do prodejny, uh, prohlednu si to zboží a zase odejdu a on, si ode mě vůbec, on se o mě vůbec nedozví, žádné informace, nemá na mě žádný kontakt, nemá uh, žádnou možnost, jak se mi dál jakoby potom cíleně připomínat. Tady se hodí vysvětlit, co je to vlastně remarketing. Jedná se o reklamní metodu umožňující cílení na uživatele, kteří někdy v minulosti navštívili konkrétní web a zajímali se o některou část jeho nabídky. Technicky reklama funguje tak, že jsou uživatelé označeni pomocí cookies, díky nimž se jim potom zobrazují reklamní inzeráty související s danými produkty nebo službami. Je podle tebe tenhle ten způsob vyžadování souhlasu se zaznamenáváním cookies cestou zpátky k nějakému nepersonalizovanému internetu, který jsme znali v nultých letech? Nebo lze vlastně personalizovat obsah třeba nějakým jiným způsobem? Nebo ještě jinak, jak bude teda vypadat personalizace jako v dalších letech? Já nevím, jestli jsi viděl třeba film Minority Report s Tomem Cruisem, tak to byla jako, jako super scéna, jak bude v nějaké té hale a vloženě jako na něho mluví ta holografická reklama, on jde a vlastně tak jako zaznamená přes ten scan těch očí, s kým říkají, je, Johne, jo, tady máme pro tebe jako nějakou nabídku, jo, nějaký auto, dovolenou a tak dále. A vloženě ta reklama je prostě jako personalizovaná, jo, v tom reálném světě. A myslím si, jako, že o něco už se určitě nějaké jako formy holografické reklamy tak už jsem jako, viděl jako v reálu i tady v Česku. A, a je to něco asi, jako, kam to jako, může až jako, směřovat. To takový ten extrém, ale uh, dovedu si představit, že jako přesně tam to půjde, protože uh, uh, když si vezme, že, jako, že náš svět se pomalu ubírá nikam do metaversu a kdo ví, kde budeme prostě za 10 20 let, tak budeme konzumovat uh, internet a co vůbec bude internet a kde bude jako, náš svět se vlastně primárně odehrávat, tak se může. Dát, že pravda, jako budeme někde potom v Metaverse někde jakoby, uh, nějakou halou nebo to a tam uvidíme přesně tuhletou personálnou reklamu, jako byla v tom filmu. A, takže se můžu těšit, že za pár let potkám holografického Alzáka na ulici, který mě osloví Ahoj Lukáši, nechtěl by <laughs> si tady koupit třeba nový mikrofon pro tvůj podcast. No, budu si představit, že v tom, uh, že ve virtuálním světě nebo někde v tom Metaverse se přesně tohle stane a tam si půjdeš koupit ten podcast a tam toho alzáka takhle podcast. Tak to se máme rozhodně na co těšit. Alexi, já tím moc krát děkuji, že jsi tady posluchačům a i mně vysvětlil, jakým způsobem fungují cookies a personalizace a moc děkuji, že jsi byl hostem updateu. Není zač a moc krát děkuji za pozvání. Přemýšlíte, že si zakážete zaznamenávání cookies ve svém prohlížeči? Nebo si myslíte, že jejich výhody převyšují nad nedostatky? Osobně jsem si internet bez sušenek na několik hodin vyzkoušel a byl jsem hodně překvapený, jak moc poklesla jeho praktičnost. Každopádně dalším problémům související s designem a digitálním světem se budeme věnovat i v příštích dílech našeho podcastu. Pokud si je budete chtít naladit, najdete je na Apple Podcast, Google Podcast, na Spotify nebo na update.blueghost.cz. Díky, že jste nás poslouchali a buďte up to date. Blue Ghost Update, podcast o designu, který vidí do budoucnosti. Update.